Dobrý den, vítáme vás u dalšího dílu našeho minisemináře Moderní technologie hrou. Pro dnešní díl jsme si připravili ukázku, jak rychle lze realizovat inventuru v naší aplikaci Mobilní servisní technik. Protože se snažíme naše ukázky připravovat zábavnou formou, opět nám pomůže vláček. Pro dnešní díl jsme si připravili větší počet vagonků, QR kódy na vagonky s barevným označením na 3D tiskárně bránu pro čtení, tablet s aplikací Mobilní servisní technik. Naše QR kódy jsme dali na jednotlivé vagonky. Vezmeme tablet položíme na naši bránu, pustíme funkci Inventura, aplikace se nás ptá, zda chceme založit novou, potvrzuji založit novou inventuru, můžeme nechat výchozí popis Inventura technika, vybereme položky inventury a zadáme skenovat QR kódy. V tu chvíli se nám spustila kamera a můžeme spustit vláček. Rozjedeme mašinku, zkusíme odhadnout rychlost jízdy, tak aby bylo možné čtení realizovat. Ona ta jízda zvenku vypadá poměrně pomalá, nicméně v té optice tabletu je to poměrně rychlé. Samozřejmě také kvalita čtení se liší podle optiky daného zařízení a nyníž vidíme, že jednotlivé kódy se nám začínají číst úspěšně, takže tato rychlost se jeví jako optimální. V popisku můžeme vidět vždy načtený kód a můžeme ověřit s tím barevným označením vagonku, který je tam napsaný. Můžete vidět i, že kódy jsou různě natočeny, to znamená, jsou to 2D kódy, u kterých nezáleží na natočení, což je velká výhoda a samozřejmě zvyšuje to použitelnost toho našeho řešení. Vyjedeme s vláčkem z podbrány, v kameře už nemáme, zastavíme vláček, já přepnu naši funkci do režimu zobrazení a máme tady seznam, který zkontrolujeme se skutečností. Fialový, černý, oranžový, žlutý, zelený, modrý, červený. Zkusíme se podívat na vláček. Fialový, černý, oranžový, žlutý, zelený, modrý, červený. Myslím si, že náš test byl úspěšný. Vidíme na seznamu, že to je tak, jak jsme načetli. Každý vagónek je načtený jenom jednou. Aplikace má v sobě ochranu proti načtení duplicitně, to znamená, přestože nám čte kontinuálně, tak nám nenačte 2 kódy stejné, což je další významná výhoda našeho řešení, která zvyšuje spolehlivost při užívání. Připravili jsme si pro vás ještě druhou ukázku. Jednotlivé vagonky jsme seřadili do barev podle barevného spektra a aplikaci Mobilní servisní technik jsme nainstalovali na mobilní telefon s Androidem. Pustili jsme funkci Inventura a nyní zapnu, tady máme čerstvá data, zapnu skenovat QR kódy. Zapla se nám kamera, vidíme autofokus, jak nám zazoomoval a já nám pustím mašinku. U mašinky jsem rozsvítil světlo, abychom viděli, že se jedná o novou ukázku. Mašinka se postupně rozjíždí. Zkusíme mašinku dokonce pustit i o něco rychleji, než jsme měli v předchozí ukázce, protože tento mobil by měl mít o něco kvalitnější optiku. A máme tady i jinou komponentu čtení, kdy se nám vlastně zobrazuje pole, v kterém probíhá analýza QR kódu a pro rychlost čtení máme vypnuté ty message se zobrazováním kódu, které byly načteny. To je věc, kterou i tato verze podporuje, akorát message v Androidu má nějakou minimální dobu zobrazení a protože nyní s mašinkou jedeme rychleji, tak by nás ty message de facto zdržovaly při čtení. Ještě nám zapnu opačný režim jízdy. Mašinka nám postupně zastavuje a bude couvat. Už se nám blíží k naší čtecí bráně. A budeme číst zase v opačném směru, to znamená, můžete vidět, že vlastně na směru jízdy pohybu kódu naprosto nezáleží a uvidíte také na funkci, kdy ve finálním reportu, který se za chviličku ukážeme po průjezdu celého vlaku, tak budeme mít položku černého kódu se skupenou, uvidíme tam číslo 2, což je funkčnost, kdy vlastně ve skladu servisní technik čte více položek, tak aplikace má v sobě inteligenci, kdy automaticky se skupuje. Mašinku můžeme nechat jet, já nás už teď přepnu do seznamu, takže vypnu kameru a můžeme tady vidět náš seznam, kdy máme žlutá, oranžová, červená, zelená, modrá, fialový,
černý, u černého máme 2 a jak nám vlastně začala mašinka couvat, tak tady zase máme potom sestupnou řadu fialový, modrý, zelený, červený, oranžový, žlutý. Máme pro vás připravenou ještě třetí ukázku, aplikace mobilní servisní technik. Ta bude ještě více bližší skutečnému použití. Zkusíme jednotlivé vagonky načíst ručně. Opět vyberu funkci inventura, ano, založím novou inventuru, přepnu se na položky inventury a dám skenovat. Budu nyní rukou načítat jednotlivé vagonky. Žlutý mám načtený, oranžový mám načtený, červený mám načtený, zelený mám načtený, modrý mám načtený, fialový mám načtený, černý mám načtený. Vypneme kameru, podíváme se na výsledek. Můžeme vidět, že výsledek je se 100% spolehlivostí úspěšný. Já bych vám tímto poděkoval rád za sledování dnešního dílu. Budeme se těšit někdy zase brzy a více najdete na www.smartdata.cz.